Láďo, co kdyby jsme spolu začali bydlet? Je, hele, podívej. No, a kdyby jsme spolu bydleli, tak bychom se mohli vzít. Existují různí lidé, ale jen někteří mohou hovořit s kýmkoliv chtějí opravdu bez problémů. Jako například Červení. Pak bychom si mohli pořídit miminko. Nic by vám nemělo bránit vyjádřit se. Volejte do všech sítí za stejnou cenu s Oscarovými tarify naplno. Volejte 800 a 6 sedmiček.